Hezký den, vážení přátelé. Zdravíme vás z webu www.životbezhranic.cz, kde jsme pro vás připravili nový vzdělávací program Škola Affiliate Marketingu. Vítejte v tomto šestém díle, kde si probereme propagaci vašeho unikátního affiliate odkazu prostřednictvím PDF e-booku. E-book marketing není úplně známá forma propagace, nicméně skvěle funguje, protože lidé každý den hledají skrze vyhledávače slova jako e-book, PDF kniha, elektronická kniha, e-kniha, PDF e-book, e-book zdarma, PDF zdarma, e-knihy, knihy online. Pokud vás více toto téma zajímá, klikněte níže pod tímto videem na odkaz a přečtěte si celý článek. Uvidíme se na druhé straně. Přeji vám hezký den.